sobotu 16. listopadu se uskutečnily na náměstí 1. května v Kuřimi svatomartinské svátky vína. Před komerční bankou na travnaté ploše byly postaveny městské stánky pro příchozí prodejce. U nich se prodávalo hlavně víno, ale také sýry, koření, medovina, uzeniny a další poživatiny. Pod stanovým přístřežkem byly prodávány zabíjačkové speciality, které si mohli nakupující odnášet domů, nebo si je také mohli sníst na přistavených lavicích a stolech, které stály pod bílým stanem. Naproti restauračnímu stanu si rozbila ležení kuřimská firma Pohoda, která zde vstyčila nafukovací hrad a prodávala nafukovací balónky a cukrovou vatu. V zeleném městském stanu byly také lavice, byly zde i kamna, takže zde bylo přece jen o poznání tepleji. I zde vládla dobrá nálada i díky hudební produkci Petra Kafky, Tony Žáka a Pavla Kučery. Při naší přítomnosti s kamerou hrál Pavel Kučera. Nekřičí, má kočičí krok. Na neděle se vzdáme jít trochu dál. Nekřičí, má kočičí krok. Tvůj stín se loudá. Jako by nechtěl s tebou jít. Mezi jednotlivými vystoupeními pěveckých sborů účinkovala cymbálová muzika, která byla náhradní oproti původně sjednané. Její název se nám však nepodařilo zjistit. Náladu zde mezi stánky tato skutečnost však nijak nepokazila. Zhruba po 2. hodině odpolední přišel na řadu pěvecký sbor K-dur. Obecenstvo před improvizovaným pódiem značně zhoustlo. K-dur zde předvedl několik písní, které tvoří jen část jejich repertoáru. No.
vůni slíka. Krásná vůně škoda jí. Mlasit hátu, ať se jich nedotýká. Hladím dívám potají. Zůstala ve mně, jak jsem si přál, i když stána si budá. Ještě tě mám plnou dvoru, a jen svým muziku jsem žil. Po sboru Kádur asi půl hodiny hrála opět cymbálová muzika. Kolem třetí odpoledne přišel na pódium pěvecký sbor Pavlíny Zámečníkové.